abyste si nemysleli, že to sranda, je to pod dohledem rodičů. A dělali jsme si jenom srandu. A je to box. A přichází! Stávajte okaři, bitva začíná, nad hlavu vlaje nám A přichází! Koukal do safíru, tuhle noc mi klidně ulož, potom nakopíruj, dneska Tak a dáme si závěrečný stare-down. No kluci, tak budou nějaký hroty, kluci si dali za záda ruce, vyplazuje jazyk, jeden kiky a budou hroty nějaký. Oh! Hej kluci, od sebe, nenadávejte si, hotovo, jo? Tak a jdeme na fight, kluci si hezky sportovně plácli. Počkejte, ještě nebylo odstartováno. Hej hoši, co děláte? Ready, fight! No a kluci se do toho docela dost pustili. Hele, Strong tam dává nějaký pravý háky do spánku. Kristián už je červený. A Kristián taky dobře. Levý hák zadní. Kristián se moc kryje. A teďka se pustil do Stronga. A bacha, tady byla strašně velká bomba, reka, a Strong odpadává, Strong je úplně jak kdyby vyplej. Nemá už moc sílu asi. A bacha, tady jsou nějaké údery a Strong odpadává. Je vyplej. Hej Kristiáne, Kiki, nech toho, už konec. Tak rozhodčí správně udělal a něco mu řekl, aby se to už neopakovalo. Tak a Strong stává velmi těžce a nevím, proč se Kristián směje. A dali si zase pěstičku sportovně ready, fight! Tady jsou strašně velký bomby. A Kristián se furt směje, nevím čemu. Ale tady jsou fakt, jak opakuju už po druhé, že jsou tady strašně velký bomby. Ale bacha, Kristián chytil nějakou energii jak Sonic a šel do toho. A tady se pokouší o nějaký údery ze předu. A bacha, ze zadu. Kristiáne. Tak. A zase odpadl Strong. Zase dostal vypínáka. A teďka ho sype Kiki. A správně zase udělal rozhodčí. A tady je zase fight. Tak Kristián nějak utíkal, jak kdyby se ho bál. A Kristián dává neuvěřitelné bomby. No, ale Strong taky do toho jde hodně. Není moc aktivní, ale má velký bomby. Bacha, vypínák od Stronga. Tak, hoši, dali si zase pěstičku, sportovní chování. A bacha, tady jsou údery. Otočka, která mu nevyšla Strongovi. A tady se pustili oba borci do sobě. Tady utíká Kristián. Zvedák a vypínák. No a Kristián ukazuje, že chce vodu, ale pak se oba borci. A říká ready. Fight. Dali si, no Kristián do toho šel hnedka. Ale Strong mu chtěl podat ručičku. Ale tady sype úderama Strong. Nej, proč se otáčelo oba borci. Vypadá, kdyby šukal. A teďka bylo nesportovní chování dozadu, do hlavy. Takže rozhodčí správně udělal.
A Kristián se do něj nevím proč pustila a říká ready a fight. A pustili se do sebe. Tak. Dobrá, těžká otočka. Tady jsou, opakuju to už po třetí, strašně velký rány. A tady je nějaký debil. A jdou do sebe. Tvrdý rány. Debile z kolise. Tak. A jdou do sebe borci. A odpadl Kristián. Rozhodčí to ukončil. A podává Strong ruku. A vyhrává Strong! Kristián nevím, co dělá. Respekt tady tomu borci. Respekt Dobrý. tady tomu borcovi. Nedělej to. Dobrý. Byl fakt dobrý, placák. Jo, tady je sportovní chování. Tak. A budou se předávat poháry. A zlatý vyhrává Strong. Políbilo dvě ženy. Raduje se. A tady Kristián dostává stříbrný pohár za prohru. A tady se uklonil rozhodčí. Políbil Strong.